Dar Ralf, jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fal. Hele, dal jsem dokupit to, co si posledně přivezl. Je to dobrá mašina, Tome. Vypadá skoro stejně jako Fordka, ale má dvakrát větší výkon než model A a jde slušných 120. Má 4 stupňů, převodovku a posilovač brzd. Prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejvíc otočit. Hele, stačí si vzít tady tu věcičku tadyhle stačit, chvilku tam s tím šťourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduché.